Gól pro mě znamená radost, protože týmu pomůžu k vítězství. Začínala jsem tady na severu, v Liberci. Začínala jsem v FC Slovan Liberec a k fotbalu mě přivedl táta s bráchou, protože celá naše rodina vlastně hrála fotbal. Sice táta s mamkou nechtěli nejdřív povolit, že je to fotbal, že je hra pro kluky, a tak jsem přemlouvala. Oni říkali sice, že ať si vyberu něco jiného, že fotbal prostě ne. A já jsem řekla, že nic jiného nechci, že prostě budu hrát fotbal. Tak teda po nějakém tom přemlouvání povolili a začala jsem hrát za kluky v FC Slovan Liberec. Vzpomínám na svůj první gól, který byl za kluky na mezinárodním turnaji v Prudimi, kdy jsem ze své půlky hřiště trefila pod břevno gólmanovi a všichni kluci, že ho koukali, a to byl takový můj první gól, z kterého jsem měla hroznou radost. Moje další fotbalové kroky vedly do Sparty, kde jsem doteď. První zápas za Spartu byl vlastně v hale na turnaji, kde se mi taky teda podařilo střelit gól, úplně první za Spartu. Gól, na který vzpomínám v dresu Sparty, byl proti Slávii v derby, kdy to bylo 2-2 a bylo 10 minut do konce. A já jsem dostala od spoluhráčky centr na hlavu a hlavou jsem to umístila k tyči. A měli jsme hroznou radost a to byl takový gól, na který nejradši vzpomínám. Pamatuju si, že mě trenéři dali hned kapitánkou na svůj první reprezentační zápas. Hráli jsme na Slovensku a byla jsem hrozně nervózní. Prostě první zápas za reprezentaci a ještě s kapitánskou páskou. Tak ta nervozita byla určitě na místě. Pamatuju si, že jsme hodně prohráli, ale druhý zápas to bylo lepší a pořád se to zlepšuje, tak je to hlavní. Můj první reprezentační gól bylo proti Polsku v Náchodě, kde z přímáku spoluhráčka mi kopla míč znova na hlavu a já jsem zase k tyči dala góla. Zahrát si na mistrovství Evropy je určitě skvělý zážitek. Hodně mi to dá, nám všem to dá hrozně moc. A sice máme těžkou skupinu, ale věřím, že se toho poperem a nějaký výsledek ukopem. Můj fotbalový cíl je dostat se někam do zahraničí, nejlíp do Ameriky, tam mě to docela táhne. A ať se mi tam prostě daří a slouží zdraví a to je asi všechno.